Nazdar, vítejte u mýho dalšího videa, tentokrát z Minecraftu a dneska vám ukážu svůj dům na stromě. Tak si můžete pohnout. Je to normální palác. Tak a teďka vám ho ukážu uvnitř. To je prostě kuchyň, jídelna. To je cena prvního patra. Taky schody luxus. To je moje patro, kde mám natáčecí studio. Svůj pokoj. Tady skříň. Aha. Tady je takový obývák. Tady telka. Tady je hezký kouč modrý. Tady prostě nějaký akvárko bez rybiček. Tady má můj ségra patro. Tady je její pokoj. Do ní do toho nepůjdem. Takže ten je mrňavý a stojí za houby. No, to je nic moc. To je akorát tady. Se se podíváme až potom. To je prostě menší rozhledna. Jo, teď půjdem sem. Tady mám schody dolů, tady mám bazén zakrytý listím. Tady jsou opět další. Když je jenom postel. A jinak tady máme ještě jeden pokoj. Dobro, hosty. Tak tady. A všechno to vlastně drží na čtyřech stromech velkých. Tak tu jsem vám už ukázal. Asi budu těšit se do dalšího videa a zatím čau.